to odpovědět, ale to je má cenu. Vítám na 15. narozeninách Rádia Impuls, kdybyste měli jakékoliv dotazy, dejte se, já jsem jmenuji Panda Matějček, jsem tady okolo generálu na našem vysílání. Dneska je to přesně 15 let, co jsme začali vysílat, a on tak v roce 1999. Nevím, jestli jste poprvé, po třetí ve věži, prosím vás, kdo už tady byl? To znamená tak pro vás nic novýho, takže tímto se stáváte průvodcem těch ostatních. Takže vy ostatní se ptejte, tady jste se dostali do 8. patra, nebo to není 8. patra, protože panelákové to jste jistě poznali, ale tady, už půjdete do těle dveří, je improvizované vysílací studio, takže tam jsou moderátoři, tak jak je znáte z vysílání rádia, SM časem teď vysílají Vlasta Korec a Apfel. Za chvíli budou vysílat Ludvík Pospíšil s Honzou Berešovským. Tady nějaký svíjají soundtrack, tady kolem nich se hromaždí.